dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji, učitivě, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem se dneska ptal, účastníte se internetových diskuzí, byla otázka, kterou jsem dal do naší aplikace, tedy do aplikace Náš názor. Výsledek je 25% říká ano, 74% říká ne, 1% to neví. Tady velmi nízký procento těch, co nevědí. Může to být tím, že ta otázka není tak těžká. Z těch, co říkají ano, 25%, tak 32% má základní vzdělání, 22% má vysokoškolské vzdělání. Tak to jenom pro vaši představu, kolik lidí se účastní. Musíte teda odečíst ty diskuze, které můžou být smysluplný. Sice se to nezdá, ale na internetu jsou i diskuze, které mají někdy docela smysl, nebo jsou docela o něčem důležitým a člověk se tam něco dozví. Ale taky je to zároveň odpověď, když se pak díváte na ty diskuze a říkáte někomu, všichni na to nadávají, tak abyste viděli, jakou tak zhruba vypovídací hodnotu to má. Jinak bych chtěl říct, možná jste si všimli, že skončil první rozsudek jaksi v kauze Naďová. Je to kauza, která mě fascinuje. Ona je to shakespearovská kauza. A je to zneužití pravomoci a výzvědných služeb, rozvědky vojenské, to všichni víme, ale je tam ta obrovská láska taky. Vy se smějete, hele. My romantici na to koukáme s určitým citem a pochopením. To se může stát každému Nečasovi něco podobného. A je to obrovská láska. Oni chodí tak svorně k těm soudním líčením. Je na nich vidět, že mají mezi sebou takovou energii, že se mezi ně nic nedostane. Je to něčím skutečně dojemný. Na druhou stranu taky hrůzostrašný, protože tady ta paní ovládala stát, ovládala prvního muže v zemi, využila je ten otazník výzvědný služby. No, oni mohli říct, to jste se zbláznili, ale rozvědčíci konali, čili a nikdo jsme to nevěděli. Nikdo jsme to nevěděli. Noviny nic, nikdo nic. Čili my jsme byli v ohromném nebezpečí, ale měli jsme kliku, dostali jsme se z toho. Ale jedno ponaučení takové pro nás, co nejdeme v rozvědkách, bych tam měl dvě. Jedno, oni dostali zatím podmínku, ty rozvědčíci. To mně přijde, že k úkonu, který dělali, není tak strašný trest. Ne, že bych volal po krvi, to ne, ale uvažuji, že bych si to taky někdy objednal. Protože to jde. No kde to seženete takovou službu? Nikde. A druhá věc je, je to ta láska, kterou k sobě chovají, a zejména pan Nečas k paní Naďový, kterou od nás dámy často vyžadujete. A my se držíme krátka a zpátky, a víte proč? Abychom neohrozili stát.